telefonuje 6 hodin. Já bych vás chtěla přivítat na své přednášce o životě vojáků a jejich rodin v armádách 30-leté války. Ačkoliv to teda asi není povinné, tak se pokusím solidárně zůstat v roušce a doufám, že mi budete rozumět. Kdyby se tak nedělo, tak mi to prosím vás řekněte a já se pokusím vyslovovat lépe, nebo třeba tu roušku zahodím to ještě. Jo, tak dobře. Tak. Je tu někdo, kdo má jiný názor, ještě se zeptám takhle? Dobrý, tak jo, tak děkuju, určitě to bude příjemnější. Tak dovolte mi, abych se aspoň krátce představila, ačkoliv teda předpokládám, že některé zde přítomné tváře znám, u některých se nejsem přes troušky úplně jistá, každopádně jmenuji se Klára Andresová Skoupa, působím v Historickém ústavu Akademie věd a taky tady na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Zabývám se hlavně vojenstvím období raného novověku a také vojenskou knižní kulturou téhleté doby s hlavním zaměřením na 16. a 17. století a hlavně asi na tu 30-letou válku, o které tady teďka budeme mluvit. Úvodem vlastně vám aspoň krátce povím něco o tom, o čem tady vlastně bude řeč. Představíme si aspoň základně tu 30-letou válku, řekneme si, o co v ní šlo, ačkoliv předpokládám, že s těmihle základními informacemi jste asi přišli vybavení. Podíváme se nějak taky velice základně na to, jak vypadaly armády v době 30-leté války, hlavně z hlediska takového početního, z hlediska, jaké složky v té armádě se nacházely, co všechno tam bylo možné nalézt za lidi. Podíváme se na to, jak a proč se lidé vůbec k tomu vojsku připojovali, jaká byla jejich práva a povinnosti, a to hlavně na základě různých dobových vojenských příruček a dobových vojenských řádů. Podíváme se na vojenské tábory, které nám o tom životě tehdejších prostých vojáků i jejich důstojníků povědí taky celkem hodně. No a kromě vojáků se podíváme taky na život tehdejších žen a dětí, které se k té armádě taky připojovaly a také u ní působily. Celé se to pokusím doprovodit nějakým obrazovým doprovodem, i když ten nebude asi tak moc bohatý, jak jsem původně slibovala, ale nějaké obrázky s nějakými pěknými detaily, pokud je to teda na té prezentaci vidět, tady doufám, uvidíte. Co to teda ta 30-letá válka byla a jak začala? Určitě jste zaregistrovali, že jsme si před 2 lety připomínali třetí pražskou defenestraci, která proběhla v květnu roku 1618, konkrétně 23. května. Koukám, že je dobře, že mluvím bez té roušky, protože to bude asi stěží srozumitelné i takhle. Tou třetí pražskou defenestrací nám odstartovalo české stavovské povstání, o něm jste se všichni ve škole určitě učili. To trvalo až do roku 1620 a skončilo poněkud neslavně západně od Prahy na Bílé hoře. Tak. České stavovské povstání bylo každopádně první fází 30-leté války, nazýváme ho taky českou válkou a ta válka tedy trvala až do roku 1648. Ona začala, ale i skončila v českých zemích, protože ty poslední boje probíhaly právě tady v centru Prahy, poblíž Karlova mostu. 30-letá válka byla původně, aspoň pro některé, náboženským konfliktem. Mnohé státy se do ní ale zapojovaly už čistě z hlediska mocenských zájmů, z hlediska snahy získat větší území, získat větší moc. A byla také prvním konfliktem, který zasáhl nejen takřka celou Evropu, ale i různé zámořské kolonie. O co v té válce tedy šlo? Já bych se na to podívala taky zase velice krátce na úvod z hlediska jak českých zemí, tak i celé Evropy. Pro Čechy byla zásadní specifická náboženská situace, protože v Čechách přece jenom začaly náboženské změny o něco dříve než ve zbytku Evropy. České země byly už po konci husitských válek takzvanými zeměmi dvojího lidu. O tomhle jste se určitě ve školách učili, hlavně v souvislosti s dobou vlády Jiřího z Poděbrad, ale opravdu ty země dvojího lidu byly od konce husitských válek až v podstatě do vydání obnoveného zřízení zemského. Znamenalo to, že tu žijí jak katolíci, tak nekatolíci, zpočátku husité, později i luteráni, příslušníci jednoty bratrské a dalších nekatolických směrů.
Těch nekatolíků tady bylo poměrně hodně. Předpokládá se, že před tím začátkem 30leté války na počátku 17. století jsme tu měli v Čechách nějakých, řekněme, 85 až 90% nekatolíků. Na Moravě jich bylo o něco méně, ale i tak to bylo něco mezi 75 a 80%. Takže opravdu nekatolíků tu bylo v tom běžném lidu mnoho. Jinak to ale bylo v případě vládnoucích elit, protože už od roku 1526 stály v čele českého státu Habsburkové. Habsburkové, jak víte, se tu udrželi až do roku 1918, do konce první světové války. Habsburkové byli tradičně katoličtí, to katolické náboženství výrazně podporovali, sami v něm byli také vychováváni a samozřejmě se obklopovali ne výlučně, ale primárně dalšími katolíky, takže ty vládnoucí elity byly převážně katolické. Takže tu vlastně, když to trošku zjednodušíme, stál prostý nekatolický lid proti těm vládnoucím elitám, které byly katolické. To samozřejmě působilo řadu sporů, které byly jak tedy toho náboženského rázu, tak i čistě, tak ty problémy byly opravdu čistě mocenské. Ti nekatolíci se snažili získávat větší práva ve státě. V roce 1575 vydali nebo nechali sepsat českou konfesi, která potvrzovala povolení nekatolických náboženství v českých zemích, ale nebylo to tehdy písemně podepsáno. Panovník to podepsal až v roce 1609, byl to známý Rudolfův majestát. Od téhle doby byly oficiálně v českých zemích povoleny obě dvě konfese. Katolíci neměli být v těch vládních úřadech upřednostňováni oproti nekatolíkům, ale víme, že se tak dělo. Přece jenom vystávaly tu stále různé problémy, asi nejznámější jsou problémy s kostely v Broumově, v hrobu u Broumova. Protože tady ty problémy stále byly a nekatolíci měli stále pocit, že jsou oprávněný pocit, tedy že jsou v určitých ohledech utiskováni, tak se jistí čeští stavové shodli, že je potřeba s tím něco dělat. Už v březnu roku 1618 se sešli, domluvali další postup a sešli se potom ještě jednou toho roku v květnu, kdy 22. května naplánovali, že tedy druhého dne ráno půjdou na ten Pražský hrad a svrhnou z oken královské místodržící. To skutečně udělali, to byla ta známá defenestrace, kterou 30letá válka začala. Ačkoliv se tihleti stavové tvářili, že ta defenestrace nebyla činem proti českému králi, oni se tvářili, že vlastně to bylo naopak v jeho jménu, protože oni schazovali jeho špatné rádce, to vlastně byl dobrý čin, to, co provedli. Tak jim to nikdo úplně nevěřil a to mimo jiné i proto, že v podstatě hnedka začali schánět peníze na armádu, začali verbovat armádu a už v červnu, to tedy vlastně měsíc poté, co k defenestraci došlo, tak český stavovský vojevůdce Jindřich Matyáš Turnu táhl k jeho českým hranicím a táhl tedy do Rakouska. Takže ačkoliv se tvářili, že to vlastně vůbec není proti králi, tak nemůžeme říct, že by se podle toho taky chovali. Takhle nám tady začíná 30letá válka, v téhle chvíli teprve stavovské povstání v českých zemích. Jenže ona ani v Evropě, ta situace nebyla vůbec růžová. A to jak z hlediska toho náboženství, tak i z hlediska jako rozdělení moci mezi těmi jednotlivými státy. Už od vlastně počátku století tady byly takové dva velké mocenské bloky ve Svaté říši římské. Jednalo se o protestantskou unii, ta vznikla v roce 1608, a proti ní stojící katolickou ligu. Ta vznikla tedy v roce 1609 a oba dva tyhle spolky proti sobě stály a výrazně se proti sobě postavily právě na začátku 30leté války. Oni pak různě vznikali a zanikali, ale takováhle byla rozložení těch sil na začátku války. Ačkoliv ten konflikt se zpočátku tvářil jako náboženský, tak si myslím, že oni sami tomu tehdy věřili, prezentovali to jako náboženský konflikt, ale opravdu bylo, z dnešního pohledu je jasné, že to byla mocenská záležitost. To se samozřejmě taky projevilo na konci války, kdy se už v těch 30. 40. letech do boje zapojovaly další státy bez ohledu na to, jestli se katolíci připojí k jiným katolíkům nebo k protestantům. Tam už bylo vidět, že když se připojovala Francie na té samé straně, jako
katolická Francie na té stejné straně jako nekatolické Švédsko, takže už opravdu nešlo vůbec o náboženství, ale už šlo prostě o to, kdo získá v Evropě na další roky co největší moc. Proč si tu 30-letou válku a tyhle události připomínáme právě nyní? Je to proto, že, jak jsem teda už zmiňovala, před 2 lety jsme si připomínali třetí pražskou defenestraci, teď se blíží jiná významná událost, podstatná pro české země, a tou je bitva na Bílé hoře. Ta proběhla 8. listopadu roku 1620. K tomu listopadu nám teda ještě nějaká doba chybí, ale tak připomeňme si, co se stalo tady v českých zemích právě před těmi 400 let. Boje probíhaly už nějaké ty 2 roky. Já jsem zmiňovala, že ten Jindřich Matyáš Turn táhl na jich Čech, na to Rakousko už v červnu roku 1618. V září roku 1618 pak proběhla první bitva 30-leté války, bitva u Čáslavy. O 2 roky později tedy už nám tady neustále, ale většinu té doby zemí protahují vojska a už to s českým vojskem nevypadá vůbec dobře. Katolíci byli totiž schopnější především v oblasti mezinárodní politiky, získali větší množství spojenců, jejich víc jsou, řekněme, čerstvější, jsou o něco lépe placení, ačkoliv i v tomto ohledu mají obě dvě strany určité problémy. A to jejich vojsko se pomalu začíná blížit na Prahu, zhruba od září roku 1620. Situace je tak špatná, že i tehdejší český král Fridrich Falcký, známý jako Zimní král, dostane doporučení, aby vytáhl do pole, aby nějakým způsobem podpořil tu bojovou morálku českého vojska, která opravdu už není vůbec dobrá. Král tedy 28. září na svátek svatého Václava vyráží do toho pole, s vojskem zůstane asi tak měsíc, dokonce se zapojuje do bojů. Ono tam nedochází k žádné velké bitvě, ale ta vojska se v různých malých šarátkách se střetávají. Král Fridrich Falcký prý projevil i nějakou osobní statečnost, boji muže proti muži, ale řekněme, tu bojovou morálku tu českému vojsku příliš nezachránilo. Myslím si, že jedním z důvodů je i to, že když vlastně na přelomu října a listopadu roku 1620 došlo k určitým střetům u Rakovníka západně od Prahy, tak král tam v tu dobu ještě byl, ale do bojů se teda už nějak zásadně nezapojoval. A když poté obě dvě vojska odtáhla směrem na Prahu, vypadalo to, že teda možná ještě nějakému většímu střetu dojde, tak král v podstatě přejel přes tu Bílou horu, odjel na Pražský hrad a situaci nechal být. My víme, že na té Bílé hoře potom k té velké bitvě došlo. Bitva teda nebyla zas tak velká, ona trvala asi tak hodinu a půl, ale pro Čechy byla poměrně zdrcující. Tam nám české stavovské povstání končí, oni ty boje teda ještě nějakou dobu ve vedlejších zemí koruny české pokračují, ale někde v roce 1623 už je definitivně jasné, že Fridrich Falcký se do českých zemí prostě nevrátí. Válka každopádně trvá ještě dlouhá desetiletí. Tak, toliko k připomenutí toho, co se dělo tady vlastně poblíž Prahy před 400 let. Teď se podívejme na to, kdo v těch tehdejších vojskách se pohyboval, nejenom kdo tam bojoval, ale koho jsme v tom vojsku vlastně mohli nalézt, protože vojsko v téhle té době bylo v podstatě určitým městem v pohybu. To z několika hledisek, jedním z těch hledisek jsou jeho početní stavy. Když se ještě vrátíme k tomu, jak nám ta 30-letá válka začínala, tak když ten Turn táhl v červnu 1618 na to Rakousko, tak to jeho vojsko čítalo nějakých 6000 mužů. Ale na druhou stranu uvědomme si, že trvalo mu asi tak měsíc a on dal dohromady těch 6000. To vůbec není špatné číslo. Každopádně ta čísla později významně rostla. Už u té Čáslavy v září 1618 se nám setkávají vojska o nějakých 10-12 tisících mužích. Na té Bílé hoře už máme na stavovské straně 21 tisíc, na straně katolické 30 tisíc a ta čísla stále stoupají. Na počátku těch 20. let 17. století takové vojsko mohlo mít třeba 20-30 tisíc lidí, ať už bojujících nebo nebojujících. Na začátku 30. let 17. století jsou ta čísla už podstatně vyšší, protože zmíním teďka taková dvě docela známá jména. V císařské armádě je vrchním vojevůdcem Albrecht z Valdštejna. Ve švédské armádě, Švédové byli tehdy takovým největším protivníkem té císařské strany, je zase vojevůdcem jejich král Gustav II. Adolf.
Oba dva tito muži jsou schopni dát dohromady asi tak 100 000 armády. Takže v tuhle dobu, někde v roce, řekneme 1631, v Německu máme 200 000 armády stojící proti sobě. To je samozřejmě ohromně náročné zásobovat. A proto, jakmile za několik let tito dva muži zemřeli, tak opravdu nikdo už nadále neměl chuť takhle silné armády udržovat dál, a proto ta čísla, ty počty zase klesly někam k těm 20 000 nebo 30 000. Každopádně, ať už 100 000 nebo 20 000, určitě je to poměrně vysoké číslo, ale musíme si taky třeba, musíme si uvědomit, že to nebyly všechno bojující. Značnou část toho vojska tvořil takzvaný trén, to byla taková podpůrná část toho vojska, nebo obecně všichni ti, kteří nebojovali. Jednalo se o různé trhovce, řemeslníky, zásobovací jednotky, kopáče, ale také manželky nebo partnerky vojáků a také o jejich děti. A tato skupina lidí mohla tvořit 1 až 2/3 celého počtu té armády. Takže my si klidně můžeme představit, že prostě máme nějaké 30 000 vojsko natažení, ale třeba 15 000 z nich jsou ženy, děti, trhovci a tak podobně. Takže rozhodně to nebyli všichni bojovníci. Taky to nebylo tak, že prostě nějaký ten stát měl tu svoji armádu, která byla takovou jednolitou masou po dobu těch celých 30 let, co ta válka trvala. Ono to většinou vypadalo tak, že vojáci se byli žoldnéři, z německého slova soldner, od slova sold, tedy od toho žoldu, který dostávali za svoji práci. Oni byli najímáni do vojenské služby na zpravidla určitý úkol nebo určitou dobu a za určité množství peněz. A většinou byli najímáni na dobu vojenského tažení, což bývalo od jara do podzimu. Samozřejmě někdy ta armáda plynule pokračovala do příštího roku, někde zazimovala, pak se prostě sebrala a třeba táhla dál, ale často to opravdu vypadalo tak, že někdy v prosinci nebo v lednu se armáda v podstatě rozpustila a klidně se mohlo stát, že když se příštího roku vojáci zase scháněli své nové zaměstnání, tak se nechali najmout k nepříteli, takže se to tak nebralo. Ty národy se tehdy nevnímaly zdaleka tak jako dneska a vlastně to nebylo ani vnímáno jako nějaký etický problém, když se ten jeden člověk v průběhu té své vojenské kariéry vystřídal několik těch armád. Tak, teďka se tady aspoň základně podíváme na to, jaké typy vojáků jsme v té armádě v době 30-leté války vlastně mohli nalézt. Takové základní dělení v této době je na pěchotu, jezdectvo a dělostřelectvo. Kdybychom se nepohybovali tedy ve střední Evropě, tak řeknu ještě námořnictvo, ale přece jenom mnoho českých vojáků se asi námořníky v době 30-leté války nestalo. Přestože Albrecht z Valdštejna byl mimo jiné i generálem oceánu a Baltického moře. To je takové specifikum. Podíváme se na tu pěchotu, tak ta se dělala na dvě takové zásadní části, na pikeníry a mušketýry podle jejich dominantní zbraně. To si za chvilku ukážeme. Jezdci se taky dělali na několik různých skupin. Lehcí jezdci, arkebuzíři, kyrysníci, na začátku 30-leté války ještě lancíři. Na jejich pomezí stály dragouni. My si dragouny dneska představíme primárně taky jako jezdce, ale to proto, že v následujících staletích se opravdu jezdci stali. Každopádně v té době 30-leté války to byly jednotky, které se pohybovaly na tažení na koňském hřbetu, ale bojovaly většinou pěšmo. Samozřejmě, že to neznamenalo, že oni prostě přiklusali k bitevnímu poli na koni, tam se sedli a rozběhli se do toho boje pěšky. Oni byli schopni samozřejmě bojovat i na koních, ale pokud prostě vojsko někam táhlo, tak ta jejich pozice byla na koních, utábořili se a když pak se třeba chystali venku k nějaké té bitvě, tak opravdu většinou nastupovali bez těch koní, kteří jim sloužili jenom jako dopravní prostředek. V knize Dobrodružný simplicius simplicissimus od autora Hanse Jakoba Christofla von Grimmelshausena, možná jste se o ní učili v češtině, tak tam je vyloženě řečeno, že když z koně spadne dragoun, ze země vstane mušketýr. Takhle velká podobnost mezi těmi jednotkami se vnímala opravdu už dobově. No jak jsme si říkali, ty armády doplňovaly i skupiny jiných osob, zásobovačů, zákopníků, trhovců, řemeslníků nebo felčarů, ty pochopitelně taky byly podstatní v takové armádě, formanů, kuchařů, ošetřovatelů a dalších. Tak teďka si tady zkusíme představit, podívám se, jak je to vidět, myslím, že to celkem vidět jde, představit
čím byli vybaveni ti tehdejší vojáci. Tohle jsou obrázky z vojenských příruček Jakoba Deghejna, jsou to příručky o ovládání muškety, píky a také ručnic, tedy takových kratších, jednodušších palných zbraní. Možná jste, pravděpodobně jste slyšeli takovou tu poučku, říká se, že se začíná od píky. Jenže v té době 30-leté války se většinou začínalo od muškety. Bylo to proto, že ovládat tu mušketu nebylo tolik nebezpečné. Pikenýr totiž s tou svojí píkou, tedy 4 až 6 metrovou dřevcovou zbraní s okovanou špicí, ten nastupoval do boje a opravdu dával šanc své tělo a byl snadno zranitelný, snadno zabitelný. Za to mušketýr ten prostě střílel na větší vzdálenost, mnohdy do toho blízkého kontaktu vůbec nepřišel a proto ta jeho úloha nebyla tolik nebezpečná. Dobově také pikeníři dostávali vyšší žolt právě protože tenhle ten jejich úkol byl nebezpečnější. Nezačínalo se tedy od píky, začínalo se od muškety. Mušketýra máme tady na straně. Je vybavený mušketou, od toho pochází to jeho označení, takže když vidíme prostě v nějakých amerických filmech mušketýry, kteří jenom šermují kordem, tak to nejsou opravdu klasičtí mušketýři, to pojmenování pochází od téhle té palné zbraně, která se podporuje takovou idlicí zvanou furketa. K další výbavě může a nemusí patřit poboční zbraň, v tomto případě kord, jenže oba dva ti muži na těch obrácích jsou přece jenom hezky oblečení, zdobně oblečení a takový běžný mušketýr mohl být daleko otrhanější, určitě neměl takovéhle barevné peří za kloboukem a tak podobně. Takže tehdejší mušketýr mohl místo toho kordu mít pravděpodobně nějaký obyčejný tesák nebo dlouhý nůž nebo něco takového. Přes tělo má oblečenou tady takový kožený pás, kterému se říká bandalír a na něm jsou zavěšeny odměrky na střelný prach. V českém prostředí se jim často říká apoštolové, protože těch odměrek často bývalo 12, tedy 12 jako těch apoštolů. Na bandalíru má tady zavěšený taky váček na kule, na jemný prach, který se sypal na pánvičku té muškety, kterou se ta zbraň odpalovala, tak na něj byla speciální malá prachovnice. A tady tahle šňůra, tady zapálená, tak to je doutnák, kterým se tedy zbraň odpalovala. Samozřejmě chvilku trvalo, než se takový voják naučil mušketu ovládat, ale zas tak náročné to přece jenom nebylo. Takže přestože vlastně ti mušketýři měli, zacházeli s určitým předmětem, s tou mušketou, se kterou se třeba chvíli předtím, než se dali k vojsku, kdy třeba někde pracovali na polích, nesetkali, tak jak se naučili mušketu ovládat, tak vlastně ta jejich úloha nebyla až tak těžká. Náročnější pozici měli mušketýři v tom ohledu, že tedy opravdu jejich boj byl nebezpečnější pro ně samotné, proto na rozdíl od těch mušketýrů mívali taky ochranu těla. Můžeme tedy vidět kyris, ochrana těla tedy minimálně zepředu, někde také na zádech, opatřená tady těmi šorci, které kryly stehna, na hlavě mívali přilbu a na počátku 30-leté války, ačkoliv ten tady není, tak ještě taky nákrčník. V průběhu války se tyhle jednotlivé kovové části sundávaly. Nejprve šel pryč ten nákrčník, potom šorce na nohách, pak často kyris a někdy na konci zůstávala pikenýrům už jenom ta přilba. Co se také v průběhu války měnilo, byla délka té jejich píky. Na začátku 30-leté války byla často 6-metrová, ke konci spíše už jen 4-metrová. Podobně se ale odlehčovala i výzbroj tady těch mušketýrů. Muškety, ty palné zbraně se postupně stávaly subtilnějšími a bylo jednodušší je nosit. Proto také vojáci postupně odkládali ty své furkety, protože ta zbraň už nebyla při tom míření tolik těžká a mohli ji unést v pohodě v ruce. Jo. Tady máme takové ukázky ještě jezdectva. Zmiňovala jsem, že na začátku 30-leté války se po bojištích občas projížděli lancíři, ale to byl takový středověký relikt. Lancíři jsou tihle ti pánové. Jestli tady vidíte tuhletu lanci, takový ten dřevec, který znáte určitě z řady pohádek, kdy se v podstatě rytíři pomocí nich srážejí s koní, tak to se snad dělávalo ještě i někdy na začátku toho 17. století na bitevních polích. Ale přece jenom bojově to příliš využitelné nebylo a proto lancíři brzy z bitevních polí vymizeli a zůstaly tam ty, řekněme, užitečnější složky vojska.
Co se jezdectva týče, tak tady máme těžké jezdce kyrysníky, kteří mají tělo ochráněné tříčtvrtiční plátovou zbrojí, to znamená, že je chráněné v podstatě celé až ke kolenům. A jako zbraně, jako hlavní zbraně používali dvě jezdecké pistole, které byly na koni takhle umístěné v holstrách na sedle. Postupně tady vlastně zjednodušujeme tu jezdeckou výzbroj, jezdci se stávají lehčími od těch lacířů přes kyrysníky, se dostáváme k arkebuzírům, kteří byli vybaveni buď hrudním kyrysem, nebo třeba přilbou, ale často i tyhle ty ochranné prvky v průběhu války vymizely. Arkebuzíři používali arkebuzu, takovou zbraň velice podobnou mušketě, akorát o něco kratší a lehčí. No a už jsme mluvili o těch dragounech, o vojacích, řekněme, na pomezí mezi pěchotou a jezdectvem. Ti vozili na zádech, jak můžeme vidět tady, mušketu, ale nebo na začátku 30. války snad ještě někdy i píku. Bývali i pikeníři, dragouni, ovšem asi si dovedete představit, že jezdit na koni s tou dlouhou tyčí muselo být poměrně náročné, tak vlastně o nich už tolik informací z opravdového boje nemáme. Tak, teďka se podíváme blíže už na ten vojenský stav. Přece jenom byla to taková specifická subkultura, která se tehdy v té vlastně celé Evropě vyskytovala. Už jsme říkali, že ti žoldnéři byli najímáni do armády na určitou dobu za určitou finanční odměnu a že po uplynutí téhle z té doby se mohli klidně nechat naverbovat nepřítelem. Oni byli specifičtí tím mnoha ohledy. Tím, jak mluvili, tím, jaké měli rituály, jaké zpívali písně i tím, jak se oblékali. Když říkám tím, jak mluvili, tak oni bývali verbováni z celé Evropy. Když třeba mluvíme o českém stavovském vojsku, tak to rozhodně neznamená, že to všechno byli Češi. Stejně tady, když mluvíme o německém vojsku, tak taky nebyli to všechno Němci. No bylo v podstatě jedno, odkud ten, který člověk přišel do té dané armády, samozřejmě potřeboval nějak rozumět tomu, co se tam děje, ale to byl tak nějaký jediný požadavek. Protože v těch armádách se často vedle sebe nacházely různé národnosti, tak vznikal takový trošku nadsázky, takový obecný jazyk, taková obecná řeč, použití různých univerzálních slov, kterým rozuměli jak Němci, tak Francouzi, tak třeba ti Češi. Někteří němečtí vojenskí teoretikové na počátku toho 17. století píšou, že vlastně pro důstojníky je podstatné, aby se naučili mluvit francouzsky, protože jsou tak často v těch německých armádách používané francouzské termíny při velení. Takže je vidět, že prostě zrovna pro ty důstojníky bylo podstatné učit se cizím jazykům, protože pod nimi prostě stály příslušníci různých národností. Jenže i ti prostí vojáci prostě pak museli rozumět rozkazům taky v různých jazycích. Měli specifický slang, samozřejmě ty rituály, no a potom taky ten jejich oděv. Není to tak, že by v 30. válce byly obvyklé uniformy, to ještě zdaleka ne. Ono už se někde nacházely v českých zemích, už někdy v 80. letech 16. století můžeme první tak, jaké z takové uniformy vidět, ale jedná se spíše o nějaké osobní gardy nějakých šlechticů, podobně jako když oblékali třeba nějaké své nějaké sloužící do jednotlivých livrejů, tak podobně i svoji gardu oblékli do nějakého jednotného oděvu. Když se na konci 16. století stal vrchním velitelem vojska táhnoucího proti Uhrům Petr von Rosenberga, tak i on se snažil ty své vojáky nějak relativně jednotně obléknout. Ale byly to spíš výjimky. V době 30. války se stále ještě setkáváme s tím, že ti muži bojují většinou prostě v tom, v čem do té armády přišli. Nemají jednotné ani barvy, nemají jednotné střihy, jednotné není nic. Občas ty jednotící prvky mohly být dané tím, že někde vojáci dostávali třeba látku, nebo si měli možnost si koupit látku, ze které si ten oděv nechali koupit. Víme třeba, že Albrecht Valštejna měl textilní podniky, z nich samozřejmě to měl docela dobře všechno ekonomicky vymyšlené, takže on někde v těch Krkonoších nebo v Podkrkonoší nechával vyrábět látku a tu látku potom dovážel své armádě a ta z nich potom šila oděvy. Ale ani tak ty oděvy nevypadaly všechny úplně stejně. Co se těch barev týče, tak i v dobových řádech se občas můžeme setkat s tím, že je zakázáno, aby vojáci nosili barvy nepřátel, ale nevypadá to, že by to tak bylo jaksi úplně dodržováno.
Když mluvíme o barvě nepřítele, tak v císařské armádě byla takovou tou typickou barvou třeba důstojníků červená, u Švédska to zase bývala modrá nebo žlutá. V podstatě, když se dneska podíváme na nějaké ty oděvy, jak se tomu říká, oděvy sportovců, dresy, děkuju, jiná doba, tak vlastně ty dresy mají vlastně stejné ty národní barvy, na tom se vlastně nic nezměnilo. Každopádně ta císařská strana, tak ta mívala červenou barvu a proto zrovna Švédové měli zakázáno nosit červenou. Když se tak vůbec nedělo, o tom bych si dovolila pochybovat. Tak. Motivace k vstupu do té armády mohly být různé. Předpokládá se, že takové úplně zásadní byla touha po penězích. Prostě být vojákem bylo relativně dobře placeným povoláním, pokud jste dostávali žolt, což se ale bohužel nestávalo zas tak často. A vlastně ta ekonomická nouze ta byla takovým primárním hnacím motorem. Do vojska, do armády se dávali často mladší synové, třeba šlechticů, také ti, kteří se pokusili prorazit v nějakém řemeslu, nebo se třeba prostě jenom převzali statek po svém otci, ale nebyli schopni v tom řemesle nebo v té zemědělské činnosti uspět, tak pak radši odešli k tomu vojsku, kde byla šance, že se seženou aspoň nějaké ty peníze. I v této době se ale k armádě dávali někteří lidé prostě proto, že chtěli nějakou změnu, že chtěli tak nějak romanticky zažít prostě to dobrodružství toho života u vojska. Mimo jiné, třeba pro mladé šlechtice se ten pobyt u vojska stával takovou, řekněme, iniciační zkouškou. Někdy se vyloženě dávali k armádě a třeba u ní potom i zůstali, ale někteří šlechticové opravdu několik týdnů stanovali někde s vojskem, vůbec nepřišli do žádného nebezpečí, ale pak si mohli v podstatě odškrtnout, že tuhle svoji vojenskou část té kariéry mají tady za sebou. No a potom někteří lidé se k vojsku dávali prostě proto, že k němu náleželi od narození. Přece jenom 30letá válka trvala 30 let. Když si představíme nějakého toho českého vojáka, který se prostě k té armádě dá třeba v roce 1621, ať radši se vyhneme tomu stavovskému povstání, přijde tam se svojí ženou, mají dítě se narodí v roce 1622, 18 je mu v roce 1640, pokud se nepletu, a v té době třeba může se ten chlapec, je to chlapec, sám stát vojákem a může v ní bojovat ještě několik následujících let. Přece jenom v armádách 30leté války se narodilo poměrně hodně dětí a pokud jejich rodičové u toho vojska zůstali, nebo ti rodičové třeba zemřeli, ale to dítě tam prostě s tou armádou táhlo dál, tak prostě jakmile dosáhlo dospělosti, tak v podstatě neznalo nic jiného než tu válku, než to vojsko a logicky u toho vojska taky zůstalo. Jak se tedy konkrétně k tomu vojsku člověk mohl dostat, pokud se do něj teda přímo nenarodil, jak jsem právě zmiňovala? Ten postup vypadal tak, že velitel vojska, většinou to byl panovník, udělil verbovací patent plukovníkům. Nějaký ten plukovník potom vyslal verbíře, v podstatě jedno kam, ale oblíbené byly oblasti s hustým osídlením a s živou dopravou, protože tam tudy prostě prošlo nejvíce lidí a byla největší šance, že tam ti verbíři uspějí. Verbíř následně někde na veřejném místě vyvěsil ten patent, tedy vlastně někdy tištěný, většinou pouze psaný list, tak aby se ho mohl kdokoliv přečíst. Takže jsme tady v době, kdy ještě jen tak někdo číst neuměl, takže ta informace o verbování se taky musela vyhlásit a vybubnovat. To byla taková poměrně hlasitá záležitost, která se odbývala někde na rynku, na náměstí, na návsi. Proto někdy byla místními autoritami zakázána a v tom případě se verbovalo v hospodě. A tohle už je scéna, kterou ještě všichni znáte. Z pohádky z Čerty nejsou žerty, pokud se nepletu, je to ona. A myslím si, že tak, jak je to tam vlastně zobrazené, tak velice podobně se to reálně dělo. Verbovalo se v tom hospodě, slibovalo se, jaká je ta práce v tom vojsku pohodová a jaký jsou tam skvělý peníze. Vojáci byli ti rekruti byli zapsáni do seznamu, dostali takzvaný Laufgeld, je to z němčiny, jsou to peníze na cestu, byly to peníze na to, aby se dostali na nějaké konkrétní místo, kde potom se ta armáda formovala, kde se kontrolovalo její vybavení, případně se dovybavovalo, odkud se potom začínal nějaký ten výcvik a odkud potom táhla do pole.
Když se tam ti muži hlásili k tomu, že se nechají naverbovat do vojska, tak pokud nebyla velká nouze o vojáky, tak bylo možné vybírat. Vybíralo se samozřejmě podle jejich věku a podle jejich zdravotního stavu. Už u Nikola Machiavelliho v 16. století se můžeme dočíst, že by doporučoval stavět úplně nové jednotky z mužů asi tak 17 až 40 let starých a pokud by měl doplňovat již stávající jednotky, tak by vybíral ty 17-leté. I v jiných pramenech se můžeme setkat s tím, že za takového toho dospělého muže byl považován zhruba tak ten 17-letý, ale taky víme, že mladíci o svém věku často lhali. Máme třeba výzkumy toho, jak to vypadalo ve francouzské armádě někdy na začátku 20. let 17. století. Vypadá to, že drtivá většina všech mužů, co tam byly, byla do 24 let věku. Takže opravdu ty mladíci, tam už pak je poměrně těžké poznat, jestli je někomu 16 nebo třeba 23. Takže o tom věku opravdu často lhali. Protože ale záleželo spíš na tom jejich vzezření než na realitě, tak mnohdy prostě mohly být odmítnutí prostě jenom proto, že vypadají moc mladě, nebo vypadají moc nemocně, protože si třeba prošli dětství neštovicemi nebo něčím takovým. Samozřejmě, jak válka pokračovala, bylo potřeba každého člověka, tak se na tyhle ty aspekty, jako na reálný věk, mladistvo, vzezření nebo ten zdravotní stav hledělo čím dál tím méně. Tady na tom obrázku můžeme vidět, jak to vypadalo v takovém ideálním světě na Musterplatze. Musterplatz to bylo to místo, kam přišli ti rekruti s tím svým Laufgeldem. Měli samozřejmě zakázáno, aby sebrali Laufgeld a někam utekli, ale je jasné, že ti vojáci zbíhali už téhle z té úplně prvotní fázi, ještě než se vlastně těmi vojáky stávali. Každopádně většina jich na ten Musterplatz došla. Na Musterplatzu, zase je to z němčiny, proběhl Mustrung. Kontrola toho vybavení. Tady můžeme na tom obrázku vidět, to z vojenské příručky Johanna Jakobiho von Walhausena, jak se vojákům vydávají zbraně, tady muškety, tady máme několik jich takhle. Ještě bych tam dodala možná nějaké takové časové limity. Ono to verbování mohlo trvat třeba týden nebo dva týdny. Vojáci pak měli ještě nějaký čas, aby došli na místo toho Musterplatzu. To mohlo být třeba ještě dalších 6 dní navrch. Takže řekněme, od začátku verbování byly třeba 3 týdny na to, aby se všichni rekruti dostavili teda na Musterplatz. Tam těm, kteří neměli žádné vybavení, žádné zbraně, byly nějaké rozdány. Mnohdy si je museli teda spíše zaplatit. A pak byla zkontrolována úroveň toho jejich vybavení. Byli seřazeni, byli rozděleni do jednotek, celý ten Mustknut měl takový trošku slavnostní ráz, vyhrávala tam vojenská hudba, jednotkám byly předávány jejich zástavy, jednotkám byly představeni taky jejich důstojníci. A vlastně jediné, co nebylo úplně slavnostní, tak to bylo fakt, že na konci vystoupil profous to byl vlastně takový vojenský policajt, a ten vlastně těm vojákům přečetl řády, co mají povolené, co mají zakázané a údajně se hlavně zastavovalo toho bodu, že ve vojenských táborech a natažení jsou zakázány, je zakázáno hrát hazardní hry. Už jsem u dalšího slajdu, kde se dostáváme trošku blíže právě k těm právům a povinnostem vojáků. Takovým asi základním a skoro jediným jejich právem bylo právo dostávat žolt, ale jak už jsem naznačoval, nebylo to s ním úplně slavné, pak by se často opožďovali a to byl jedním z důvodů, rozhodně nejediným, proč vojáci také často rabovali všude možně po okolí, bez ohledu na to, jestli se nacházejí v nepřátelské anebo v přátelské zemi. Nemůžeme zase ale tvrdit, že by to s tím žoldem bylo vždycky špatné. I v dobových třeba denících vojáků se občas setkáváme se zmínkami o tom, že když vojáci někam došli, tak dostali dobrý žolt. On ten žolt totiž občas dostali třeba rovnou dvouměsíční, aby se tak zapomnělo třeba na to, že už 6 měsíců předtím jist nedostali a zaradovali se. Někdy ten žolt mohli dostávat pro pozvednutí jejich morálky, ale to bylo taky spíš taková teorie, takové doporučení, že by to mohlo fungovat. Ono by mohlo, ale opravdu většinu té 30-leté války se všem těm válčícím stranám tolik finančních prostředků nedostávalo, aby někoho platili ještě takhle dopředu. Teď bych přišla spíš k těm povinnostem, kterých tu budeme mít podstatně víc.
Já jsem čerpala hlavně z vojenských řádů Maximiliana II. A Gustava II. Adolfa. Jsou to dvě takové trošku odlišné situace, i když ty řády se v naprosté většině oborů zcela shodují, opravdu oba dva popisují skoro to samé. Přestože Maximilian II. Žil v úplně jiné době než Gustav II. Adolf, Maximilian zemřel už v roce 1576, tedy 42 let předtím, než 30-letá válka vůbec začala. Přesto ten jeho řád začal být vydáván tiskem teprve, když už tady ta 30-letá válka byla. A vydával se opravdu ještě ve 30. 40. letech 17. století, tedy vlastně nějakých 100 let po tom, co vůbec vznikl. Každopádně informace v tom řádu Gustava II. Adolfa, toho švédského krále, kterého už jsem tady taky zmiňovala, tak vznikly nějakých 80 let později, byly skoro totožné a taky se vydávaly, vyšly v mnoha vydáních v průběhu 30-leté války. Byly to takové dva nejoblíbenější zdroje, nejoblíbenější vlastně příručky, které v 30-leté válce k tomuto vycházely. Rozhodně to neznamenalo, že by ty řády byly nějak definitivně závazné. Fungovalo to tak, že v podstatě každý ten plukovník se mohl sám rozhodnout, jak to s tím vykonáváním práva v té jeho jednotce bude vypadat, takže pro něj ty řády byly spíše doporučením. Pro vojáky to pak spíš mohlo být takovým strašákem, protože tam mnohdy byly napsány i ty sankce. Ty sankce byly často velice přísné. Tresty smrti jsou tam zmiňované třeba i za takové věci, jako když si voják postaví stan jinde, než dostalo přiděleno. Nedomnívám se, že takovéhle tresty se reálně za to dávaly, ale ty řády vypadají skutečně přísně. Když se podíváme na úplný začátek těch řádů, tak je tam samozřejmě zmíněno, že voják musí být poslušný Boha a také plukovníka. Jsou tam postaveni takhle skoro na roveň a věřím, že to tak v té armádě skutečně mohlo vypadat. Mezi ty další povinnosti spadá to, že voják měl mít zbraň vždy připravenou k použití. Ono to zní jako banální věc, ale vemte si takového mušketýra, kdyby nechal svoji mušketu zreznout, nečistili, takže by byla u něj zanesená s plodinami, někteří to známe. A kdyby pak došlo k nějakému tomu konfliktu nebo jenom přepadení toho tábora, tak prostě by tu zbraň nemohl v podstatě použít. Takovýhle voják by byl té armádě k ničemu a proto bylo teda podstatné opravdu i za tuhle tu věc, za to mít zbraň vždy připravenou k boji, dávat vysoké sankce. Co bylo zakázané, bylo taky podvádění u mustrníků a to vlastně bylo z několika hledisek, protože podvádět tady mohli jak prostí vojáci, tak i ti jejich důstojníci. Prostý voják mohl udělat to, když se to dělo, že se nechal zapsat do několika jednotek současně, měl tedy teoreticky nárok na pobírání několikanásobného žoldu. Jestli mu to potom mohlo projít, to je samozřejmě otázka, ale vzhledem k tomu, že se to občas dělo, tak asi opravdu někteří byli tak šikovní, že zvládli být takhle zapsáni v několika jednotkách, aniž by jim na to někdo pořádně přišel. Jiní se nenechali sami zapsat do několika jednotek, ale půjčili třeba své vybavení kamarádovi a ten se šel zapsat do další jednotky, tvářil se, že vybavení má, i když vlastně žádné neměl. Jenže takhle si půjčovali mezi sebou i ty důstojníci. Důstojník třeba měl vykázat, že má, řekněme, 100 členů jednotku, mužů měl ale jenom 60, tak si od kolegy půjčil 40 mužů. Na tom důstojníku je postavil před sebe, vypadalo to papírově, že je teda všechno v pořádku. A pak si vlastně mohl sám do své kapsy nechat žol za těch 40 lidí. Takže opravdu to vlastně bylo takové základní způsoby, jak se v otázce toho důstojníku podvádělo. My si za chvilku podíváme na to, jak vojáci v době 30-leté války tábořili. Kromě ale toho, že se stavěly polní tábory, tak tady byla ještě jedna možnost, jak se ubytovávat, a sice prostřednictvím kvartírování v domácnostech nebo na pozemcích měšťanům nebo vesničanům. Vypadalo to tak, že armáda se třeba rozdělila mezi několika vesnic. Důstojníci nebo poddůstojníci bydleli v domech těch vesničanů, prostí vojáci potom ve stodolách, anebo si stavili přístřešky třeba někde na jejich zahradách. Říkám to tady takhle obšírně, protože jeden z těch bodů, těch podstatných práv, teda těch povinností vojáků, bylo chovat se slušně k tomu hostiteli, protože ono se takhle kvartírovalo jak přátelské, tak nepřátelské zemi. A řekněme, že častěji se to dělo v té přátelské a pokud by se ti vojáci nechovali slušně k těm obyvatelům, tak ono by se jim to vrátilo, protože i z doby 30-leté války máme hodně zpráv o tom, že vojáci
napadali, okrádali a zabíjeli vesničany, ale i zprávy o tom, že ti vesničané napadali, okrádali a zabíjeli ty vojáky. Takže opravdu byla snaha zachovávat aspoň nějakou rovnováhu mezi těmi jejich vztahy. No, ačkoliv se to může zdát vzhledem k té realitě vojenského tábora takové překvapivé, tak zakázáno bylo opilství. Samozřejmě tady taková ta podstatná věc, kterou musím připomenout, ty řády vznikaly proto, ty věci byly zakazovány, protože se děly. Že je zjevné, že ti vojáci ve vojenských táborech byli často opilí a právě proto to bylo třeba zakazovat. Samozřejmě důvod, proč by neměli být opilí, byl hlavně ten, že kdyby nepřítel třeba v noci ten tábor přepadl, tak samozřejmě banda opilých vojáků by se asi příliš dobře neubránila. Tak, několik z těch dalších bodů. Co se týče obtěžování lidí, tak už tady přece jenom bylo nějaké takové sociální uvědomění, takže samozřejmě se počítalo s tím, že budete civilisty přepadat, pokud jste voják, ale neměl jste úplně přepadat nebo činit násilí těhotným ženám, starým osobám nebo taky osobám církevním. Obecně bylo zakazovat vraždit bezbrané. Co se budov týče, tak vlastně taková úleva padala na budovy církevní, tedy kostely, kláštery, špitály anebo třeba školy, které byly taky v téhle době většinou v církevních rukách. Zakázáno bylo zbíhat, tedy ať už cestou prostě na ten Musterplatz s tím Laufgeldem, nebo pak, když už jste byli v tom vojsku, tak samozřejmě taky. Ještě hůř by vypadalo vyloženě přeběhnout k nepříteli a podat mu třeba nějaké utajované informace. Bylo zakázáno rvát se a bylo zakázáno plundrovat bez dovolení. Taky se tak nějak předpokládala, že ti vojáci prostě, jakmile třeba dobili město, tak ho vyrabovali, ale vždycky museli, nebo správně by měli počkat na to, až k tomu dostanou pokyn od svého nadřízeného. Další série různých těch nařízení se týkala hlídkování a vlastně k tomu se vždycky vztahuje docela hodně bodů, protože přece jenom noční hlídkování ve vojenské táboře mohlo být dost podstatné vůbec pro přežití té armády. Takže bylo zakázáno nedostavit se na hlídku a že na tu hlídku museli chodit opravdu všichni vojáci. Dokonce se jí účastnili i důstojníci, dokonce i ti nejvyšší velitelé nad armádou. Oni si třeba tu hlídku odbyli v podstatě v půl hodině někdy po té, co vojsko přitáhlo na to místo, ale prostě symbolicky tu hlídku držel opravdu každý. Bylo zakázáno ji opustit, bylo zakázáno na ní usnout a taky zakázáno na ní střílet. A to proto, že právě tou střelbou se většinou vyhlašoval poplach, takže kdyby se tam někdo vystřelil z legrace, tak by prostě zburcoval bezdůvodně celé vojsko a to by asi taky nebylo úplně dobře. Vojáci, pokud chtěli být připustěni do toho vojenského tábora, nacházeli se vně něj, tak se museli prokázat znalostí hesla. To neznali jen tak někdo, znali ho zpravidla jenom důstojníci, a proto samozřejmě hlídky měly zakázáno to heslo změnit, protože kdyby tam došlo k takovému chaosu, tak by to taky pro armádu nebylo úplně dobré. No, jak už jsem zmiňovala, bylo zakázáno vyvolat poplach bezdůvodně, a to ať už tou střelbou, nebo třeba rozděláním ohně. Ten oheň zase na vyvýšeném místě by samozřejmě lépe nepřítele upozornil na to, kde se hlídkuje, nebo kde vůbec ten tábor je, ačkoliv to asi bylo známé. Už jsem taky zmiňovala, že často společně v té armádě se nacházely různé národnosti a vlastně jako ty mezinárodnostní problémy tady tak nějak vždycky byly. Už třeba od středověku máme zprávy o tom, že Češi a Němci se úplně nemuseli. To se samozřejmě táhlo až hluboko do 20. století minimálně. Takže tyhle spory vznikaly i v těch vojenských táborech. Bylo vhodné, aby třeba Češi tábořili jinde než Němci a aby se mezi sebou snažili nějakým způsobem udržovat ty korektní vztahy, protože tam docházelo k bitkám jenom prostě proto, že tenhle je Čech a tenhle ten je Němec. Bylo zakázáno bránit ve výkonu činností všem možným úředníkům a důstojníkům v tom vojsku. Profousové, to byly v podstatě vojenští policisté. U katů tam byl problém, že kati byli příslušníci takových těch, řekněme, špinavých, nečistých profesí, proto si z nich často vojáci spíše dělali legraci a byli na ně nepříjemní. No a u trhovců zase bylo nakázáno chovat se s ním slušně, protože když by ti trhovci zakusovali nepříjemné zacházení, tak oni u toho vojska být nemuseli a kdyby tam nebyli, tak by vojsko nebylo zásobováno a to by byl samozřejmě taky problém.
Podíváme se teďka na to, jak to v tom vojenském táboře vypadalo. Tak já doufám, že to z vašich pozic je tak nějak vidět, tady ty jednotlivé části. Tenhle ten velký obrázek, to je ilustrace taky z jedné vojenské příručky od rakouského vojevůdce Georgea Basty. Takhle vypadal vojenský tábor, když spolu táhla pěchota a jezdectvo. Všimněte si, je to celé takhle opatřené valem. Na okraji toho tábora na jeho ochranu se buď stavěly takovéhle valy, které do níž vchody byly kryty redany, takovýmhle zahnutými pevnůstkami. Někdy místo těch zemních valů byly stavěny vozové hradby. Vozová hradba není záležitostí vyloženě husitskou, takhle defenzivně se používala i dávno poté, v podstatě dodnes. Můžeme vidět, že okolo tábora se pohybují takovéhle pěší hlídky, takovéhle jízdní hlídky, které vyjížděly dál, přece jenom tam koni to bylo rychlejší. Hlídky se ale pohybují samozřejmě i za valy, kontrolují situaci. Tyhle ty široké pásy vlastně mezi valem a mezi začátkem těch stanů, tak to je tzv. Lermenplatz, schromažniště, kde je místo, kde vojsko mohlo cvičit a kde se taky schromažďovalo proti nepříteli. Nejširší je to schromaždiště na téhle straně, díky čemuž poznáme, že ten nepřítel se vyskytoval na tuhle stranu, vlastně napravo od toho tábora, protože vždycky schromaždiště proti tomu nepříteli mělo být nejširší. Každopádně umístění toho nepřítele je zjevné i z několika dalších věcí. Vrchní velitel vojska, nebo prostě vrchní velitel té části armády, která spolu byla v tom jednom táboře, se měl nacházet uprostřed, spíše v zadní části. A jeho ležení je tady, takže je to právě za polovinou, spíše vzadu. Vzadu taky vždycky mělo být, tady je, teď to samo pořádně nevidím, jo, tady jsou děla a úložiště střelného prachu, můžete si všimnout, že i to má vlastní valy, které to chránily. Mimochodem, skladiště střelného prachu nikdy neměli hlídat mušketíři, z jednoho prostého důvodu oni hlídkovali s mušketou, tedy se zapáleným doutnákem, a kdyby ten doutnák spadl tam, kam neměl, tak by to byl docela velký problém. Takže střelný prach zásadně hlídali bikiníři. Tady máme potom ležení profouse, případně vojenskou věznici, ano. V zadní části se taky nacházela tržiště a tady vyloženě to jsou táborová jatka. Říkala jsem, že v tomhle táboře společně bydlí pěchota a jezdectvo. Standardně to bylo tak, že na těch nebezpečnějších pozicích bývala pěchota, zde je ubytovaná opravdu takhle v čele proti nepříteli. Tady pak můžete vidět ležení jezdectva, poznáte je tady podle těch kolní, teda pokud jsou z vašeho místa rozpoznatelní. Součástí vojenského tábora vždycky bylo tedy nějaké to tržiště, nebo prostě část tábora, kde bydlel ten trén. Už jsme si říkali, že té nebojové součástí vojska bylo poměrně hodně. Tady můžete tedy vidět různé stánky trhovců. Tohle obrázek teda z druhé poloviny 16. století, ono to fungovalo pořád stejně. Tady nějaká táborová kuchyně, tady třeba žena peroucí a věšící prádlo. S vojenským táhlo taky hodně hospodářských zvířat, protože přece jenom to byla taková zásobárna masa, živého masa, případně taky prostředek pro získávání mléka, vajec a tak podobně. Tak a toliko k tomu tady vlastně můžeme vidět, že zrovna tenhle ten tábor je obehnaný vozovou hradbou. Na tom menším obrázku pak lze vidět přístřešky vojáků, protože my když se dneska třeba podíváme na rekonstrukci nějaké bitvy, tak tam jsou zpravidla plátěné stany, jenže přece jenom ona ta látka byla trošku dražší a možnosti těch tehdejších lidí byly trošku jiné, takže ti prostí vojáci spíš než aby sebou táhli ten těžký plátěný stan, tak si někde poblíž nasekali nějaké větve, případně nakradli, co kde mohli a postavili se přístřešek prostě z toho, co měli k dispozici. To dneska na těch rekonstrukcích nevidíte, hlavně protože legislativně by to nebylo úplně realizovatelné. Takže tady na tomhle tom obrázku právě máme takové jednoduché konstrukce z větví, případně ze slámy. Jak to vypadalo v tom vojenském táboře se zásobováním? Oni byly v podstatě dvě možnosti. Buď existovaly zásobovací jednotky, které tedy něco někde nakoupili nebo jiným způsobem sehnali, převezli do tábora a pak se vojákům rozdělovali příděly.
A nebo to zásobování fungovalo prostřednictvím trhovců, kteří byli v tom táboře vítáni, někdy se připojovali už při tom verbování nebo při mustroňku a pak prostě s vojskem dostali třeba tu celou sezónu. Ale pak taky místní trhovci si vždycky připojovali tam, kde to vojsko zrovna zatábořilo. Trhovec v táboře dostal své přidělené konkrétní místo, za které zaplatil nějaký poplatek, že tam vůbec může být, a on tam teď potom prodával to svoje zboží. Zbožím dostalo přidělenou konkrétní cenu, oceňoval ho kvartýrmistr, to byl jeden z důstojníků, kteří teda působili v tom vojenském táboře. Ceny byly vyvolány, byly také někam napsány, a to proto, aby ti trhovci taky nemohli podvádět a nemohli je průběžně zvyšovat. A právě při tom prodávání dráž i na ně padaly docela přísné tresty. Víme dokonce i něco málo o tom, jak se to tehdy mělo s otevírací dobou. Ve vojenském řádu Leonarda Fronsbergera z druhé poloviny 16. století se píše, že se nemá prodávat před 9. hodinou ráno. Já jsem se snažila zjistit, jestli tam má nějaký důvod, třeba náboženský nebo něco, ale zdá se, že opravdu to bylo prostě proto, že je to předtím příliš brzo. Takže, že se nemělo prodávat před 9. ráno, a taky se ví, že se alkohol měl přestat podávat po západu slunce. Důvod už jsem taky naznačovala, prostě nebylo dobré, aby v noci byli vojáci opilí a třeba tak vlastně se snížila jejich schopnost ten tábor hlídat. Tak. Kromě kvartýrmistra na ten proviant dohlížel i proviantmistr, přece jenom od toho už pochází to jeho jméno, případně ten profous vojenský policajt. Kvartýrmistr kromě toho, že zboží oceňoval, tak kontroloval i jeho kvalitu. Mám tady vypsané nějaké potraviny, které se už v dobově považovaly za dobré k dlouhodobému skladování, právě na vojenském tažení. Obilí, luštěniny, mouka, cibule, sýr, sůl a solené a sušené maso. Ale kromě toho sušeného masa tam teda bylo vždycky i to živé maso, které s tím vojskem teda bylo vedeno. Tak. Ten trén trhovci mohli představovat pro vojsko určitý problém. Panovala to totiž obava, že v jejich řadách se můžou přidat nějací vyzvědači. Proto vlastně nejenom, že se sepisovaly seznamy jednotlivých vojáků, ale seznamy byly i těch trhovců. Každý trhovec měl mít svoje vlastní takovou průkazku, takové potvrzení, že opravdu patří k tomu vojsku a úřady o něm vědí. Protože přece jenom za trhovce by se ze jiných okolností mohlo převléct kdekdo jakýkoliv vyzvědač od nepřítele. Tak. Dozvíka jsem se zabývala hlavně různými takovými normativními prameny, ale i pro dobu 30leté války, pro to vojenské prostředí, máme nějaké takové autobiografické texty. Takovým románem s autobiografickými prvky je kniha Dobrodružný Simplicius Simplicissimus, kterou už jsem tady jednou zmínila. Vydána byla v roce 1668 a je pro nás zajímavá tím, že její autor se sám jako malé dítě, on byl unesen vojáky. Ti vojáci ho přitáhli do té armády a on tam strávil zbytek dětství asi od svých 12 nebo 13 let. Nejprve se staral o zvířata, pomáhal i jinými způsoby, později se stal mušketýrem, ale protože už v dětství se docela dobře vzdělával, uměl číst, uměl psát, tak se později stal vojenským písařem. V armádě zůstal až do roku 1648, kdy 30letá válka skončila. A později, na rozdíl od mnoha jiných vojáků, kteří po skončení války nevěděli, co dělat, tak on se uchytil dobře, dokonce se stal v jedné německé obci richtářem. V roce 1668 vydal anonymně tu knihu Dobrodružný Simplicius Simplicissimus. A o tom, kdo byl skutečným autorem, to vyskoumali historikové teprve na konci 19. století. Tady ten ďábel, to je frontispis, tedy takový ilustrovaný titulní list té knihy právě z roku 1668. Vedle toho můžete vidět obálku jiné knihy, moderní edice jediného deníku, který máme dochovaný od německého relativně prostého vojáka, žoldnéře Petra Hagendorfa. Ten jeho deník byl objeven v roce 1988 a ta kniha, edice toho deníku byla poprvé vydána v roce 1993 německým historikem Janem Petersem. Poté byla ještě jednou vydána, tuším, v roce 2011, už jaksi s identifikací, že opravdu tím autorem toho deníku byl Petr Hagendorf, předtím se to s jistotou nevěděl. Víme, že ten Hagendorf se narodil někdy kolem roku 1600 v německém městě Zerbstu.
A ten jeho dochovaný deník pokrývá jeho působení u vojska mezi roky 1625 a 1649. Popisuje tam takové poměrně relativně banální věci, jako v které oblasti bylo třeba dobré pivo, kde bylo dobré víno, kde dobré jídlo, kde právě dostal ten dobrý žolt, kde naopak špatný žolt. Popisuje tam ze svého pohledu dobývání Magdeburgu v roce 1631. To je taková zajímavá vlastně událost známá i z politických dějin. A jinak je taky zajímavé tam pozorovat nejenom jeho životní osudy, ale taky osudy jeho dvou manželek a celku jeho 10 dětí. Z nich se konce války dožilo prostě pouze dvě. Jenom když je to českým překladem nebo německým? Ne, zatím ne. Ale vím, že kolegové z Táborska okolí teďka pracují právě na české edici. Asi nebude úplně akademické, ale bude. Takže už se na tom dělá. Tak teďka už tady představíme, protože už se pomalu blížíme ke konci, jak ještě trošku ty vojáky z takového toho širšího hlediska jejich působení v táboře, ale pak hlavně jejich ženy a taky částečně jejich děti. Vlastně takovými dvěma základními prostředími, v níž se ti vojáci pohybovali, přeci jenom ty bitvy nebyly až tak české, nebyly až tak časté, tak těmi prostředími bylo tažení, prostě vojáci byli na pochodu, anebo vojenský tábor. Mnozí z nich prošli v Evropě skutečně tisíce kilometrů a zrovna ten Petr Hagendorf, jak jsem zmiňovala ten jeho deník, tak ten nachodil prý nějakých 22 tisíc kilometrů, protože opravdu Evropu prochodili křížem krážem. V těch vojenských táborech cvičili, ale často v podstatě spíš nějak zaháleli. Mnohdy se věnovali různým hazardním hrám, ačkoliv ty teda byly skutečně ve všech vojenských řádech zakazované. Vzhledem k tomu, že tam byla ta tržiště, byly tam ty hospody, tak často taky pili, až teda do té chvíle, když je ti hospodští v ideálním případě podle těch řádů vyhnali se západem slunce, ale reálně se to taky asi úplně často nedělo. Kromě tohohle spíše zábavného trávení volného času taky hlídkovali. Ty hlídky byly v podstatě docela časté, protože ten voják na hlídce měl strávit podle situace většinou tak 1 až 2 hodiny. A střídali se tak, že na prostého pěšáka ta hlídka vyšla zhruba každou třetí noc. Tak. V těch táborech, přece jenom říkali jsme se, bylo tam nějakých 20 tisíc lidí, někdy až 100 tisíc lidí. Ty hygienické podmínky nebyly příliš dobré. I ty vojenské příručky to občas řeší. Radí se třeba, že se nemá tábořit u rybníků, z nichž můžou prostě se šířit různé nemoci, pokud je to teda víc bažina než rybník. Naopak se řeší, že je dobré třeba tábořit u řeky, protože odpad se tak může vyhodit do té řeky, proud ho odnese a vlastně nezůstává u tábora. Takže ona se ta hygiena nějakým způsobem už tehdy i se radní ti autoři zamýšleli. Ale přesto v táborech se šířily různé nakažlivé nemoci, mor, úplavice. Proto většina vojáků v době 30leté války nezemřela na bitevní zranění, ale právě na tyhle ty nemoci. Teď už se podíváme na ten její doprovod. Začneme partnerkami vojáků, řekla bych to takhle. Zmiňovala jsem, že ten vojenský stav přeci jenom měl svá specifika. A mezi ně patřil přístup k některým takovým aspektům, jako třeba neprovdané ženy. V téhle době v civilní společnosti by, řekněme, nebylo úplně v pořádku, aby třeba žena s mužem žili společně, aniž byli oddáni. Ale u takových těch nižších sociálních vrstev, takových těch trošku odstrčených, kterými byli i vojáci, to bylo úplně normální. Ve vojenském táboře bylo úplně jedno, jestli je žena vojákovou manželkou anebo jeho partnerkou. A proto je vlastně i pro nás dneska těžké stanovit mezi nimi jakoukoliv hranici. To je včetně prostitutek. A to v podstatě čistě proto, že prostitutkami mohly být jak neprovdané, tak i provdané ženy, protože to bylo vnímáno prostě jako normální přivýdělek. Byl to jeden z těch několika možností, kterými ta žena mohla přinést nějaké peníze do toho jejich rozpočtu, se kterým se snažili v tom vojsku přežít, třeba právě v době, kdy nebyl dostatečný žolt. O nějaké sociální pozici té ženy nevypovídalo tedy to, jestli byla provdaná, nebyla provdaná, jestli byla nebo nebyla prostitutka, ale hlavně to, jaké bylo postavení jejího partnera.
Takže manželka nějakého prostého pikeníra měla daleko nižší postavení než třeba partnerka anebo prostě nějaká vyloženě prostitutka, která ale táhla s důstojníkem. Takže když se podíváme třeba i tady na tenhle ten obraz, tak jako, co je tohle za ženu, to je naprosto vlastně nereálné z toho obrázku určit. To, že ty neprovdané ženy byly u vojska akceptovány, ovšem neznamená, že by se nad tou jejich problematikou autority aspoň nezamýšleli a nesnažili se ji nějak vyřešit. Oni přece jenom to byli většinou lidé vzešlí z civilního prostředí, takže tady docházelo k jejich takovému vnitřnímu konfliktu a přemýšleli, jakoby, jak to zařídit, aby tam ty neprovdané ženy byly, ale nebylo to vnímatelné jako problém. Když se podíváme do několika historických pramenů, tak opravdu ti autoři tomu přistupují různě. Už jsem tady mluvila o vojenském řádu Maximiliána II. Z poloviny 16. století, tak ten tam byl skutečně rezolutní a psal, že by se od vojska měly vyhnat všechny neprovdané ženy a vojáci by se od nich měli držet co nejdál. Lazarus von Schwendi, to byl císařský generál na konci 16. století, tak ten psal, že vojáci u sebe nemají mít neprovdané ženy, ale že tam mohou být nějaké výjimky, které povoluje plukovník. Guillaume de Belly, to byl zase francouzský vojevůdce v polovině 16. století, tak ten vlastně ten svůj názor měnil už v průběhu toho, co vlastně tu svoji poučku psal. Ten napsal, že tam nemají být žádné ženy. A to hlavně ne, ty, které jsou neprodané. Ale když už tam ty ženy teda jsou, tak mají být rozděleny do rod a mají být vedeny v seznamech. Takže vidíme na tom vlastně i dvě další informace, že v těch seznamech nebyly vedeni jenom ti vojáci a případně i ti trhovci, ale i ty jejich partnerky, i ty ženy, které s vojskem táhly. A že se i oni dělili do rod, že rota tedy nebyla jedině takovou vojenskou organizační jednotkou, ale i prostě uskupením, do kterého byly, řekněme, shromažďovány ty ženy u vojska. No a Johann Jakobe von Wallhausen, vojenský teoretik, který už působil ze doby 30. války, tak ten tady zase zmiňoval určitou takovou anekdotu, možná vlastní zážitek, kdo ví. Psal, že jeden důstojník se chtěl zbavit neprovdaných žen u vojska. A proto rozkázal, že prostě tam nesmějí být. Údajně tehdy došlo k tomu, že došlo v několika dnech asi k 800 svadeb. A to proto, že si ti vojáci byli vědomi, že ty ženy sebou prostě potřebují. Co tam vlastně ta žena u toho vojska dělala, když opomineme jakékoliv sexuální služby? Ona tomu vojákovi, stejně jako prostě žena pomáhala sedlákovi, tak pomáhala i vojákovi. Pomáhala mu nést náklad, pomáhala mu vařit, prát, zašívat. Pomáhala mu nosit náklad, už jsem říkala. Dokonce ti vojáci, kteří tu sebou tu ženu neměli, aby mi třeba vyprala nebo prostě s něčím pomohla, tak ti si za tyhle ty služby platili. Takže to bylo taky další možný přivýdělek pro ty ženy u vojska. A vlastně, když se podíváme na většinu obrázků žen a vojáků, které jsou ty obrázky z 16. nebo z první poloviny 17. století, tak tam můžeme vidět, si to bude asi tady, že ten voják, jsme teda teďka v 16. století, ale ten voják si nese svoji zbraň, zatímco ta žena ta je prostě má sebou košík, má na zádech nějaký velký baťoch a vždycky nese nějaký velký náklad. Tady je to taky trochu vidět. Tady ty ženy jsou prostě obsypány tím vším, co nesou a muži si zpravidla sebou nesou jenom tu svoji mušketu nebo jenom tu svoji píku. Takže tohle to byla jejich podstatná úloha ve chvíli, kdy ten voják si třeba nemohl dovolit zaplatit, aby mu věci odvezl vůz nebo kůň nebo něco takového. A byla tady taková specifický institut, který fungoval také jenom u vojska někdy v tom 16. a snad ještě v 17. století. Říkalo se tomu májové sňatky. A to už opravdu je takové trošku institucionalizované partnerství v dnešním slova smyslu. Byla to prostě pragmaticky uzavřená ujednání mezi mužem a ženou, kdy se ti dva na začátku toho vojenského tažení domluvili, že tuhle sezónu teda budou spolu. Spolu skutečně byli až do toho podzimu, kdy se vojsko rozpadlo, rozpustilo a v tu chvíli taky ten jejich vztah mohl skončit. Takže taky taková velice specifická a vlastně zvláštní záležitost raného novověku.
Už jsem říkala, že o těch ženách u vojska vypovídá částečně a docela zajímavě deník žoldnéře Petra Hagendorfa, který teda za dobu války vystřídal dvě ženy. Jedna, ta první, zemřela. On pak vystřídal několik krátkodobých vztahů a pak se dal dohromady s druhou manželkou, se kterou teda už jim to vydrželo do konce války. Když v roce 1649 Hagendorf svůj deník končí, tak ta jeho druhá manželka stále ještě žije, mají už spolu několik dětí. Každopádně z těch 10 dětí se teda konce války dožily jenom dvě. Další taková zajímavá postava, kromě těla z těch dvou Ann, obě se jmenovaly Anna Maria, obě ty manželky Petra Hagendorfa, tak další zajímavou postavou je v Grimmelshausenově románu postava Libušky Kuráže. Ta se pohybuje jak v tom Simpliciovi Simplicissimovi, tak ale i ve vlastní knize Poběhlice Kuráž a i ve třetím Grimmelshausenově románu Divou skoč do pole. Všechno to bylo vydáno, myslím, že v roce 1953, a ta kniha se jmenuje Vojna, pokud se nepletu. Určitě tady v městské knihovně ji taky mají. Postava Libušky je pro nás zajímavá i proto, že je to původem Češka pocházející z Prachatic. Do Prachatic někdy v roce, se nejsem jistá, myslím, že 1621 přitáhla císařský vojevůdce Bukvoj a Prachatice vyplenil. A o tom vypráví i začátek téhle z té knihy, kdy vlastně Libuška si ostříhá vlasy, obleče se do mužského oděvu a začne se pohybovat s vojskem. V průběhu toho svého života vystřídá všechny možné sociální postavení, všechny možné role, chvíli je tedy chlapcem, potom působí jako sluha voják, jo, sluha nějakého důstojníka a chvíli je něčí manželkou, potom je poběhlicí, pak je měšťankou, potom je žebračkou. Vystřídá opravdu všechno, co vás napadne, všechny možné role, ve kterých se tehdejší žena u toho vojska vlastně mohla nacházet, a to teda včetně i toho, že se mohla třeba nějakou dobu vydávat za muže. Ona je to vlastně taková pokleslá literatura, z dnešního hlediska opravdu braková literatura, ale mě osobně přijde velice zajímavá, protože právě je to zábavné, je to prostě přesně to, co takové ty jako masy už tehdy chtěly, je tam prostě sex, násilí a je to legrace. Že asi takhle. Co ty ženy u toho vojska dělaly? Já už jsem to teda naznačovala, některá slova jsem zopakovala i víckrát. Oni jak vykonávali, jak už takové ty standardní, typické ženské práce, jako to vaření, praní, šití, úklid, péče o nemocné, ale byl tam taky nutný určitý takový genderový přesah. Oni museli vykonávat i práce, které pro ženu úplně obvyklé v civilní sféře nebyly, nebo aspoň my si to tak dneska nepředstavujeme. Kromě toho, že nosili ty náklady, podíleli se na plundrování, na krádežích. Oni třeba kopali opevnění, minimálně opevnění těch polních táborů, protože přece jenom taky tu lopatu uměli vzít do ruky, taky prostě doma pracovali na tom poli. A dokonce i víme, že když třeba v roce 1639 bylo potřeba opravit opevnění Prahy, tak ta práce měla být samozřejmě nejprve nabídnuta profesionálním kopáčům, ale hnedka po nich to mělo být nabídnuto buď vdovám po vojácích, anebo manželkám zajatých vojáků, protože se prostě předpokládalo, že tyhle ženy vědí, jak se staví takové opevnění. A teď už se dostáváme k těm dětem ve vojsku, taky už jsem některé informace zmínila. Už i teda osudy toho Hanse Jakoba Christofla von Grimmelshausena, který skutečně prošel podobný život jako třeba ta Libuška, to jsem před chvilkou zmiňovala. V dětství byl odvlečen k vojsku, tam vykonával různé práce, pak se stal vojákem. Nejenom ta jeho postava Libuška, ale i ten Simplicius Simplicissimus je v dětství jakožto naprosto takový nepopsaný list, člověk, který vůbec nic neví, odtažen od své rodiny a následně se seznamuje se světem a s vojenskou realitou té doby. Tak z toho, co jsem ještě nezmínila, bych řekla, že mnoho dětí se tedy v tom vojsku na vojenském tažení narodilo. A to vlastně generovalo i další možnou pozici pro ty ženy u vojska. Právě ty Grimmelshausenovy romány nás informují o tom, že se tam mohly dobře uživit i takové porodní báby, protože přeci jenom žen tam bylo hodně, dětí se rodilo hodně a proto ty porodní báby tam vedle těch všech felčarů a lékařů byly potřeba. Křty
které byly pro tehdejší společnost samozřejmě podstatné, se realizovaly buď v tom vojenském táboře, kde se tedy kmotry stávaly většinou nějací poddůstojníci a důstojníci, nebo jejich manželky či partnerky. Pokud to ale bylo možné, pokud vojsko se zrovna nacházelo u nějakého města, vesnice a vyloženě to nebylo obléhání, prostě byla to situace, kdy ti vojáci mohli jít bezpečně do toho města, tak byla snaha, aby ke křtu došlo v tom městě a kmotry se stávaly tamní měšťané. To je vlastně takové zajímavé, že přestože to město bylo bez pochyby nějakým způsobem negativně ovlivňováno tím vojenským elementem, tak prostě pro něco tak podstatného jako křest se tam ti obyvatelé byli ochotní nechat přesvědčit a stávali se tedy kmotry těch vojenských dětí. A pro nás je to dneska takové užitečné, že prostě i v těch matrikách tehdejších asi můžeme o těle z těch dětech něco dočíst. Tak. V tomto bodě já svoji přednášku pomalu ukončím. Je mi jasné, že řada z vás mnoho těch věcí už věděla. Doufám, že jsem vám ale něco nového tady řekla. Na závěr bych vás chtěla ještě nalákat na další akce z toho našeho historického cyklu k připomínce bitvy na Bílé hoře. Po mé úvodní přednášce doufám, že se teda ta epidemiologická situace moc nezmění a proběhnou i ty další přednášky 26. října. To bude prezentace profesora Václava Matouška k obrazovým pramenům k 30. válce. Měsíc později, 25. listopadu, je to pak přednáška o vyvracení mýtů bitvy na Bílé hoře od podplukovníka Otakara Foltýna. A na závěr 30. listopadu promluví docentka Marie Koldinská o druhém životě bitvy na Bílé hoře. Tak, já vám ještě jednou děkuju za pozornost. Máte nějaké otázky? Tak se prosím ptejte, ještě máme asi 13 minut. Já bych se teda zeptal, jaký byl přístup jako těch nepřátelských vojsk právě k tomu trénu, jakoby to je tý, toho nepřítele, jako když třeba bojovali, jako byly tam nějaký excesy, jako že napadli ten trén, nebo... Jo, až takhle, že by jako primárně radši napadli trén, než... Ne, dejme tomu, že prostě vyhráli v té bitvě, jestli teda prostě nějak i ohrožovali, třeba utočili na ten trén toho nepřítele, nebo tak něco. Určitě mohli, vlastně já to znám všechno spíš z hlediska těch řádů, těch doporučení, a vzhledem k tomu, že víme, že nad tím trénem, nad hlavně těmi ženami, stál důstojník Hurnweibel, který právě měl zajišťovat jejich bezpečnost proti nepřátelským armádám, tak je zjevné, že tam prostě k těm problémům docházelo. Ono stejně tak jako mohlo, samozřejmě se i tehdy stávalo, že když armáda vyhrála nad nějakou jinou, tak těm poraženým zátým vojákům bylo třeba nabídnuto, aby vstoupili do služeb té vítězné armády. A podobně i ti trhovci, pokud měli co nabídnout, tak taky mohli dostat tuhle tu možnost, protože ti se taky hodili. Ale rozhodně především ty ženy, ale i zbytek trénu byly ohrožováni i těmi vojáky. A možná bych tady ještě zmínila takovou zajímavost, že zrovna ty ženy se k sobě navzájem, třeba ženy z vojska vůči ženám z města, nebo i takhle třeba ty trény proti sobě se dokázaly chovat taky hodně ošklivě, když to řeknu. No, jde nám o český zdroje, nebo může být i zahraniční? Určitě je dobrá kniha, taková přehledová z hlediska Švédska, je od Petra Englunda. Teď mi připomeňte, jak se jmenuje. Nepokojná léta, nepřemožitelný. Nepokojná léta, hlavně o 30. válce. Tam vlastně nás to seznamuje s příběhem takového toho jednoho žoldnéře, který prochází tou válkou, a na pozadí toho jeho příběhu jsou vysvětlovány vlastně všechny ty možné aspekty, s kterými prostě toho života v té době, hlavně u vojska, ale nejen u něj. Zajímavá taky takhle je kniha od Petra Klučiny, 30. válka, obraz doby. Vyšla, myslím, že nejdřív v roce 2000, pak v roce 2010. Je to primárně obrazová publikace, ale s mnoha různými komentáři. Podobně obrazová taky od plukovníka Petra Wagnera, to už je teda... To vyšla ještě v první polovině 20. století a se tak jmenuje 30. válka Eduarda Wagnera. A
a 30letá válka. Určitě tady v knihovně tyhle ty knihy taky budou, tam nepochybuji. Co se těch deníků týče, tak ty německé, teda ten Hagendorf teda zatím vyšel pouze německy. Nevím ani o tom, že by byl přeložený třeba do angličtiny, ale teda na tom překladu do češtiny se pracuje, takže lze předpokládat, že se asi spíš elektronicky, možná i papírově objeví. No a máme deníky rozhodně několika anglických nebo spíše skotských vojáků, které budou určitě k sehnání v angličtině. Ale tam bohužel teda nevím, jak se ty knihy takhle zla vyvinují. Jinak ty tištěné prameny z doby 30leté války, já teda určitě doporučuji i ty Grimmelshausenovy knihy, to sice je to teda beletrie, ale ten obraz doby prezentuje poměrně věrohodně, když prostě je potřeba počítat s tím, že je to přece jenom trošku vymyšlené. A chtěla jsem říct, že samozřejmě ty převážně tištěné prameny z téhle doby, ty prostě na internetu se najít dají. Protože ty digitalizační projekty evropských knihoven, ty jedou a čím dál tím více toho dá na internetu najít. S rukopisy to je většinou trošku horší. Těch skotských vojáků nějaký ty deníky, to je i od nějakých, které tady byly teda na začátku jako 30. ještě jako v český. Myslím, že jo. Ale já teďka z hlavy prostě... Jako tu jižní Čechy mě zase privádí tady a pak jako... Já mám pocit, tady byla... Jako propojování, než potom teda jako na občanský, jo, že by to bylo takhle něco jako dlouhýho nebo... Já myslím, že jo, a zrovna teďka středujem a dnes jsem o tom něco četla. Aha. A v té hlavě to úplně nějak nezůstalo. Ne, že to bylo... Já se ještě podívám doma. To by byla zajímavá rysa, no. No, myslím si, že až takhle ne, ono víme, že tady byl nějaký ten formující se anglický pluk. To jsem prostě tak nějak táhl z toho Slezska a byly s ním akorát problémy, než že by tady něčemu nějak zásadně pomohlo, ale to jsou spíš takové jako kusy informace. O tom píše Jaroslav Miller především, ten, já si ty názvy fakt nepamatuju. Kniha o Friedrichovi Falckém a jeho obrazu v anglické propagandě. A tam se rozhodně píše o tomhle s tom pluto třeba. Třeba nějaká rezervace nebo diplomka? Ale o čem konkrétně? Nebo obecně třeba ty obrazový prameny, protože to se asi prostě škola nedá, že prostě si jenom představit, že to je roztrkaný v různých knížkách, různě si to někdo prostě zkompilovalo hromadě. Obrazový pramen je fakt hlavně ten Klučina, 30letá válka obraz doby. Potom Klučina. Petr Klučina. Potom ten Václav Matoušek, ten se zabývá taky obrazovými prameny a to je ten další člověk, co tu bude za měsíc přednášek. Ale ten se zabývá primárně mapami, nebo vůbec mapami a plány. A jak jméno jsi říkala? Václav Matoušek. Já jsem právě nikde třeba neviděl, jako některý války jsou popsaný tím prostě, že máte na mapě, že jo, teď přišlo tohle vojsko, tohle tady, a tohle jsem tím prostě tím informace jako nikde neviděl, že byl tady někde popsaný jako ten průběh, že jo, kam táhnu, kde bojovali, jak to jako probíhalo, tak jestli někdo ten Matoušek by tady byl, jo. Jeho kniha, která byla oceněná cenou, vyšla loni a zase úplně, ale to najdete prostě. Loni opravdu mu k tomu vyšla zrovna srovnání archeologických nálezů s obrazovými prameny, velká kniha. Tak já vám ještě jednou děkuji za pozornost.